Rodinná klasika 5 plus KK s okrasnou zahradou. Že by příjemné bydlení pro rodinu? Sibřina je vzdálena necelých 20 km od centra Prahy a je populární především pro svou poklidnou atmosféru. S dětmi a rodinou oceníte precizně udržovaný pozemek s výměrou 824 metrů. Je rozdělený do několika částí. Centrem dění bude 51-metrový obývák s kuchyní, jídelnou a vstupem na terasu. Milovníci zahradničení ocení zahradní domek i skleník, také 32-metrový vrt. Závlaha je napojena na 6-kubíkovou retenčku. Vzrostlá zeleň poskytuje soukromý a příjemný pocit klidné zahrady. Vstup do domu je řešen zádveří s šatnou, chodbou a schodištěm do podkroví. Podlahovka vás bude hřát v celém domě. V létě oceníte klimatizaci a zastřešenou terasu. Ranní chaos zažehnají dvě koupelny. Výhodou budou 4 neprůchozí ložnice umístěné v podkroví. Mobilnější rodina ocení 2 podélné stání na pozemku a samozřejmostí je i garáž. Další podrobnosti najdete na webu nemovitosti fkr.cz/Sibřina. Detaily probereme osobně přímo na prohlídce.